Já vás srdečně vítám u dnešního vysílání, které pro mě je naprosto zásadní. Víte, já si poslední roky dělám nástěnku vizí, neboli vision board, a musím říct, že od té doby, co to dělám správně, nebo spíš postupem, který opravdu funguje, tak se můj život od základu mění. A to, co na tom vision boardu mám, to se zkrátka plní. Já pevně věřím, že po dnešním vysílání si takovou nástěnku dokážete vyrobit i vy. A hned na začátek bych chtěla avizovat, že to, co se tady dneska dozvíte, vám možná bude připadat jako z říše snů, nebo naopak, jako z nějaké alchymistické dílny. Ale co jiného než kouzelná alchymie je vědomé vytváření vašeho života? Pokud opravdu chcete, aby to fungovalo, tak je potřeba k tomu přistoupit jinak. Jinak než obvykle, jinak než se kde všude možně píše a říká. Zkrátka, jiný způsob může přinést jiný výsledek. Stejný způsob přinese stejný výsledek. A rozhodnutí je jenom na vás. Takže já vás ještě jednou tady moc vítám u tohoto živého vysílání. Mám moc radost, že jste tady, a mám radost i pokud si ho poslechnete ze záznamu, protože ten návod platí pořád a nepodléhá času. Víte, pokud si myslíte, že nástěnka vizí je nějaká deska, nějaká polysterénová deska nebo dřevěná deska nebo deska z kartonu, to je úplně fuk, na které je nějaká změť, koláž, obrázků a fotek toho, po čem toužíte, tak jste vedle jak ta jedle. Protože hodně článků nás chce o tomto přesvědčit, ale pravda se tam neskrývá a nefunguje to. A pak jsou ti lidé smutní a skleslí, protože si velmi poctivě vystříhají obrázky všeho, co se jim líbí, takže najdou jejich auto snů, dům snů, vztah snů a stříhají a lepěj a pak za půl roku najdou tuto zaprášenou nástěnku někde v šuplíku nebo ve špajzu nebo ve skříni, kam ji schovají, protože většinou se nechtějí chlubit před dětmi nebo před partnerem, většinou je to něco takového, co děláme pokoutně nebo tajně, a říkají si, že to stejně nefunguje, a taková nástěnka pak putuje do popelnice. Na tuto myšlenku mě přivedla jedna taková nástěnka, která byla nedávno opřená právě o kontejner. Já jsem šla vyníst odpadky a tam byla nástěnka vizí. To bylo jasný už z dálky, protože veprostřed se skvěl obrovský dům a kolem bylo nalepeno spousta a spousta dalších atributů, o které ten daný člověk asi jevil zájem. Takže mi to nedalo a na tu nástěnku jsem se pořádně podívala. A potvrdilo se mi opět to, co se snažím předávat už poslední roky, stále a stále dokola. Že přistoupit jakoby k tomu, abyste vytvořili něco, co funguje, je jako skočit bungee jumping bez lana. To znamená, logické myšlení necháte doma a uděláte to tak, jak to má smysl, jak je to energeticky v souladu. Neuděláte to tak, jak vám velí váš mozek. Máme často primárně nastavené v našem podvědomí takové různé touhy. Jo, většinou chceme, když se nás někdo zeptá, co byste chtěl, co bys chtěla, nebo co bys chtěl, co byste chtěli. Tak většinou chceme peníze, chceme cestovat, chceme zkrátka najít něco úžasného. Chceme dům, chceme vztah a chceme být zdraví. A většinou to říkáme tak nějak neemočně a dokážeme to v 5 větách tak nějak obecně shrnout. A máme pocit, že to je ono. Že stačí to takhle říct, takhle to udělat, takhle to najít, vystříhat a je to. Ale nestačí. Víte, a není to ani 10% z toho, co je zapotřebí udělat, aby vy jste se v tom energetickém procesu mohli posunout někam dál. Pokud jste na tomto vysílání, tak je vidět, že vědomě vytvářet váš život chcete. Určitě máte chuť něco ve svém životě změnit,
Určitě máte chuť něco zlepšit, něco zkrátka posunout na další level toho, abyste ve vašem životě byli spokojení a šťastní. A od toho tady je moje dnešní vysílání, moje povídání o tom, jak nástěnku vizí udělat opravdu tak, aby vám fungovala. Víte, já jsem se nedávno zamýšlela nad největšíma chybama, které vlastně lidé dělají, když začnou s touto nástěnkou pracovat. Jo? O té jedné už jsem mluvila, to znamená většinou vychrlíme to, co jakoby chceme, nebo já bych spíš definovala to, o čem my si myslíme, že to chceme, a rychle to hledáme, vystřihujeme a lepíme. A co když vám teď řeknu, že nástěnka vizí s tímto nemá vůbec nic společného? Já jsem viděla desítky vysílání nebo webinářů a četla jsem desítky článků, kde se tyto chyby omílají pořád dokola. To znamená, vemte si kupu časopisů, najděte si to, co se vám líbí, vystříhejte to, co se vám líbí, a pak to lepte na tu vaši desku a přemýšlejte, že už to máte. Takhle je to velmi, velmi jednoduchý říct, ale já musím říct, že to je velmi naivní představa. A pokud nejste v nějakém rauši, tak i vy musíte vědět, že něco vystříhat, někam to nalepit a pak to tam mít, nemůže mít žádný výsledek. Výsledek bude vaše nástěnka vizí mít obrovský a dokonce fatální na váš život, pokud jí dáte energetický náboj. A energetický náboj máte šanci jí dát několika způsoby, o kterých budeme tady dneska mluvit. Takže ještě jednou, já děkuju, že jste tady se mnou na vysílání Alchymie nástěnky vizí, počištěno, protože si myslím, že nástěnku vizí správným způsobem uchopenou, pochopenou a vytvořenou by si měl udělat alespoň jednou v životě každý z nás. A já vám začnu hned ze startu říkat, pro co je to dobrý. Víte, nepůjde jenom o to, že skrze ní posílíte ve vašem podvědomí to, co si opravdu přejete. Ale půjde o to, že nástěnka vizí je určitý závazek zdroje, určitý závazek vesmíru. Je to něco, čemu pokud opravdu dáte ten energetický náboj, tak se to stává jako takovým zázračným tunelem mezi tím, po čem vy opravdu toužíte, mezi tím, po čem touží vaše duše, a mezi tím spojením se zdrojem, které vám to může dodat. Je to kouzelná věc, přistupujme k tomu jako k takovému nějakému zázračnému procesu, který neskutečně může podpořit to, po čem toužíte. A o tom to celé je. Takže pokud se rozhodnete dělat svou nástěnku vizí, je nutný v první řadě si vytvořit seznam toho, co chcete. Možná teď na mě křičíte nebo říkáte, já už dávno vím, co chci, jinak bych si nepustil nebo nepustila tohle vysílání. Ale nechte mě prosím domluvit, protože to není o tom, že budete mít papír a na něm napsáno chci auto, chci vztah a chci dům. Ale je to o tom, že my se naučíme ta přání formulovat tak, aby měla určitou energetickou potenci. To znamená, každé to vaše přání, které budete mít na tom seznamu, musí mít 3 části. Dejme tomu, že vaše přání, zůstaneme zatím u něčeho úplně jednoduchého, je třeba mít o 10 kilo méně. A možná tam máte napsáno, chci zhubnout. Ale to nestačí. Pokud vy si řeknete, chci zhubnout, anebo nedej bože, pokud jste si tam napsali ještě specificky, chci zhubnout 20 kilo, tak pojďme, nalejte si čistého vína a odpovězte si na otázku, co to dělá s vaším mozkem. Co se ozve ve vašem podvědomí, ve vaší hlavě, když si teď řeknete, chci zhubnout 25 kilo nebo 30 kilo. Nebo chci romantický vztah, nebo mám romantický vztah. Co slyšíte za ty hlasy ve vaší hlavě? Pokud budete k sobě rovní a upřímní, tak většina z vás, kteří chcete něco, co opravdu nemáte a po čem dlouho toužíte a o čem máte pocit, že to k vám dlouho nepřichází, tak
byste měli souhlasit s tím, že tady se ozývají hlasy, které vám říkají, že nemáte šanci toho dosáhnout. Něco ve smyslu, hele, to se stejně nepovede, to už se ti nepovedlo 10krát, na to nemáš, to nemá šanci, stejně to nedopadne a tak dále. A ve chvíli, kdy vy řeknete to vaše přání a ozve se tam být jeden jediný takovýto hlásek, tak toto přání na nástěnku nepatří. A teď pozor, nemyslím nepatří jako v tom smyslu, že toho nemůžete docílit, ale myslím nepatří v tom smyslu, že je to přání formulováno tak, jak ho teď vidíte na tom vašem papíru. Takže ještě jednou, vezměte si seznam, anebo prázdný papír a tušku. A napište si teď, jak tady sedíte, jedno vaše přání. Já vám na to dám 10 sekund. Napište jedno vaše přání. A zároveň vás poprosím, abyste, pokud stihnete, mi ho napsali do komentářů. Napište jedno vaše přání. To znamená, každý máme jiný, já vám nechci radit, protože bych zkazila tu pointu. Ale vemte tušku, vemte papír a napište si jedno přání. Tak. Já myslím, že byste mohli mít. A teď si to přání přečtěte a odpovězte si na otázku, co ve vás vyvolává. Jestli je to opravdu ryzí víra, že to tak bude, a průzračný pocit nadšení a vnímáte, že se to stane, tak si ho tam nechte, tak jak ho tam máte. Ale pokud vnímáte jeden jediný hlásek, který říká, to chci moc, nebo proč by se to mělo vyplnit zrovna tobě, nebo to se ti v životě nepovede, nebo na to nemáš, to nedokážeš, to prostě mít nebudeš. Pokud jste v této skupině a byť jedna jediná věc přišla k vám teďko z toho vašeho podvědomí v tomto gardu, tak to přání vezměte a pojďme ho společně přeformulovat. Každé přání by se mělo formulovat třemi způsoby. To znamená, dáme něco jiného, třeba chci nového Mercedesa, jo? Ať je to jednoduchý, nebo chci zhubnout 30 kilo, nebo chci romantický vztah, nebo chci být plně zdravá. Může to být jakékoliv přání, které jste napsali, ale kterému úplně nevěříte, vnímáte to, cítíte to, máte pochybnosti. Musíte ho přeformulovat tak, aby to mělo potenci, aby to mělo smysl a zároveň, aby tomu váš mozek uvěřil, ale ne v budoucnu, ne zítra, ne za týden nebo za rok, ale teď. Takže zůstaneme u těchto příkladů, které jsem vyjmenovala, takže třeba chci zhubnout 30 kilo. Jak by toto přání mohlo být ve třech fázích napsané tak, abyste mu věřili? První část toho tvrzení je něco, co mám, s čím jsem nespokojen, nebo co mi chybí. To znamená, pokud chci přibrat, pokud chci ubrat, pokud chci něčeho docílit, pokud chci něco mít, to, co teď je, formulujte do první části. U těch kil by to bylo třeba mám velkou nadváhu, nebo cítím se často sama, pokud nemáte partnera, nebo jsem bez automobilu, nebo musím chodit pěšky a tak dále. Je to to, co máte teď. Jo? Charakterizujte tu situaci, která se váží k tomu přání a máte ji nyní. To znamená, pokud chcete dům a bydlíte v bytě, tak napíšete nyní žij v bytě. Pokud chcete ten romantický vztah a nemáte žádný vztah, jsem sama nebo cítím se sama, jsem bez partnera. Hlavně prosím vás, nepoužívejte zápory. To znamená nejsem, nemám. Vždycky tam musí být, co teď opravdu je. To znamená jsem, mám, cítím se, chápu, že a tak dále. Jo? To je první ta část. To znamená pro váš mozek. Pokud vy teďko máte nadváhu, tak pro váš mozek věta mám velkou nadváhu, je uvěřitelná a je v klidu. Pak by tam měla být čárka a hned byste měli dát do té věty proces. To znamená, co se děje. To znamená, mám velkou nadváhu, čárka,
Nyní aktivně dělám kroky k tomu, abych to změnila. To je ten střed, to je to, co nyní děláte. Nyní dělám aktivní kroky, nyní dělám zásadní rozhodnutí a tak dále. Abych to změnila, čárka, a na konci a jsem na vysněné váze plácnu 60 kilo. Jo? To znamená, z toho přání mám o 30 kilo méně, kterému váš mozek rozhodně nevěří nic a vaše podvědomí vymýšlí další a další a další pochybnosti, proč to nemůže být. Uděláte větu, uděláte schéma těchto tří krátkých vět, z nichž vytvoříte souvětí. To znamená, nyní mám zásadní nadváhu, čárka, ale a dělám kroky k tomu, abych to změnila, nebo a dělám aktivní kroky, abych to změnila, nebo a rozhodla jsem se, že to nyní měním, čárka, a mám vysněnou váhu 60 kilo. A takhle to může být ze vším. Například, nyní mám dluh 7000 korun, čárka, nyní jsem se rozhodla dělat aktivní kroky, aby se tato situace změnila, čárka, můj dluh je zaplacený. Jo? Nebo bydlím v malém bytě v pronájmu, čárka, rozhodla jsem se, že toto změním, že toto měním, ještě lépe je přítomný čas, čárka, jsem v domě, který plně odpovídá mým představám. Jo? To znamená, v tom přítomném čase budou všechny tři tyto teze. Takže zkuste si z toho přání, které jste si napsali na ten papír, pomocí tohoto schématu nyní udělat tu vaší první tezi. To znamená to, co je, že to měníte, a to, co chcete. Tak a napište mi to do toho komentáře taky. Já potom, až budu mít čas, tak si ty komentáře projdu a budu se snažit vám tam napsat, kdo to bude mít v pořádku, alespoň OK, a kdo ne, tak ho tam opravit, aby opravdu jste ty teze vytvářeli tak, jak mají být, protože to je zásadní. Je to jedna ze zásadních věcí, pokud vám má nástěnka vizí fungovat. Takže vy si za prvý napište, uděláte seznam věcí, které si opravdu přejete, které si od srdce přejete, které prostě chcete mít, a převedete si je pomocí tohoto návodu do těch souvětí, které budou mít ty tři části, o kterých jsem mluvila. To znamená to, co je, že na tom aktivně pracujete, a to, co je, ale už je to vlastně to, co si přejete. Nezapomeňte, žádné zápory a přítomný čas. Tak, to je takový úvod do nástěnky vizí, abyste pak nedělali zbytečné chyby a abyste měli šanci opravdu tvořit to, co chcete. Druhá velmi, velmi důležitá věc je, jak nástěnka vizí bude vůbec koncipovaná, jak bude vypadat. Já jsem si pro vás tady namalovala takové schéma. Doufám, že to uvidíte. Každopádně já vám to pak dám jako fotku. Jako fotku vám to dám do komentářů, ale co je důležitý a na co se zaměřme. Jo. Uprostřed jste vy. Není tam dům, není tam auto, není tam vztah, jste tam vy. A teď dobře poslouchejte. Uprostřed vašeho slunce, protože nástěnka vizí by neměla být čtvrtka a na ní koláž obrázků, ale měla by vlastně vytvářet slunce. Kruh, to znamená energii, která se kultivuje a která kulminuje, jo? Která spojuje. Ne energii, která je roztříštěná, někde tady takhle máte různé nálepky a vlastně nikdo neví, kam co vede. Takže doprostřed byste měli vždycky dávat vás. To znamená vaší fotografii, jo? Jak budete tu nástěnku mít, tak doprostřed nalepte sebe. A poslouchejte dobře. Nalepte tam sebe v takové náladě, která definuje radost, která definuje štěstí. Měla by to být fotka. Může být stará,
Jo, nevadí to, ale nesmí být spjatá s něčím, co už není. Nemůže to být fotka, na kterou se podíváte a řeknete si, ty jo, tam jsem byla šťastná, no, ale to už nebude, protože s Bořkem nejsem. Ale musí to být fotka, na kterou se podíváte a dovedete okamžitě procítit to štěstí, tu radost. A není tam žádný ale. Jo, to znamená, ale to už nebude, ale tam už nepojedu, ale s tímhle už nejsem. Musí to být opravdu čistý. Pokud takovou fotku z minulosti nemáte nebo doma, tak se vyfoťte. Třeba ať vás vyfotí kamarádka, když dovádíte ze psem. Poproste jí, až půjdete na procházku, ať zachytí nějakou momentku, kde máte opravdu radost. Nebo vaše radost, když vaše děti rozbalují třeba dárek narozeninám. Nebo vaše radost, když vaše děti vidí ohňostroj. To je jedno. Ale na té fotce musíte být vy a musí tam být zhmotněná ta emoce, ty radosti, toho štěstí bez ale. Jo? To znamená, podíváte se na tu fotku a první, co vidíte, je, že jste šťastný a dokážete si vybavit ten pocit. Ten pocit úplně vámi jakoby projede. Jo? To je důležitý. Prosím vás a nevzdávejte, pokud tu fotku nemáte, že si řeknete, pak ji tam nalepím, pak ji tam dolepím. Nedělejte to. Na té fotce, na té energii toho pocitu, který máte z toho pocitu na té fotce, stojí obrovský, obrovský díl toho, jestli vám ta energie celé té nástěnky zafunguje. Takže do vašeho seznamu si napište sehnat tuto fotografii. Mít fotografii, kde opravdu je zhmotněné to, že máte radost, že máte štěstí a není zatím žádné potenciální ale. Druhá věc, která je důležitá, všechna vaše přání si napsat teda na ten seznam a rozfázovat je podle toho schématu, o kterém jsem mluvila. Na to, co je, to je vlastně pro váš mozek, aby se přestal bránit a aby na vás neřval, ne, to mít nebudeš. Na to, že děláte nějaký krok, že jste se rozhodli, že jste na té cestě. A na to, co jakoby chcete, ale už to také je. Jo? Takže jak jsem o tom mluvila na začátku, nafázovat ta přání. Jakmile budete mít tu fotku a nafázovaná přání, tak můžete pokračovat dál. To znamená, tady bude vaše fotka. A teďko se dívejte společně se mnou. Tady mám odpustím vděčnost, ocenění, radost, jsem šťastná, miluju a láskyplnost. Také věci, které se málo kdy dělají a bez kterých to prostě nefunguje. Je to kolo, které podpoří tu vaši energii, kterou vložíte do té nástěnky. A měli byste teda každý ten dílek, v kterém vidíte ten nápis, vyplnit. To znamená, odpustím, znamená odpustím negativní energii. To znamená, než začnete vůbec něco psát, tvořit a lepit, měli byste odpustit člověku, který víte, že vaší dobrou energii brzdí. Takže odškrtnout si, že jste prošli rituálem odpuštění. Druhá věc, vděčnost. Do políčka vděčnosti byste si měli napsat 5 vděčností, které cítíte pořád. Ať se děje, co se děje. Pokud nevíte, kam sáhnout, pokud máte pocit, že se vám nedaří nic, zůstaňte u základních věcí. Vidíte, slyšíte, máte internet, takže můžete být na tomto vysílání. Máte rodiče, nebo máte děti, nebo máte kamarádku, máte psa, to je jedno. 5 věcí, za které opravdu můžete být vděční, napsat do tohoto políčka. Další 5 ocenění. A teď pozor, oceňujete sami sebe. Takže 5 věcí, které sami na sobě oceňujete právě teď. To znamená, pokud nemůžete nic najít, protože my jsme velmi k sobě zlí, velmi sebekritičtí, pokud nemůžete nic najít na vaší postavě, vlasech, očích, máte pocit, že asi teda nic na vás není hezkého, což je nesmysl, tak hledejte jinde. Vaše znalosti, to, co umíte, umíte možná šít, pléct, háčkovat, ukopávat záhony, umíte řídit rodinu, uměla jste porodit dítě,
uměl jste zajistit rodinu, to je jedno. Oceňte se. Takže v tomto políčku bude 5 věcí, za které se můžete ocenit již teď. Tady, radost. 5 věcí, z kterých jste měli obrovskou radost tento rok. To znamená tento rok, pokud tu nástěnku budete tvořit na rok 2022, tak jde o radost v roce 2021. Takže z čeho máte největší radost tento rok? Další, z čeho jste byli tento rok nejvíc šťastní? Jedna věc, nejvíc, vzpomeňte si, může to být okamžik, nějaký mžik, kdy jste pocítili největší štěstí. Napište to tam. Miluju. Co vás napadne jako první? Co milujete? Někdo tam bude mít jednu věc, někdo tam bude mít 10 osob, to je jedno. Napište je tam. Láskyplnost. Ke komu jste byli naposledy láskyplní? A měli byste to být vy sami, ale pokud víte teď, že to tak není, protože třeba jedno z přání na vaší nástěnce vizí bude, abyste se naučili k sobě být láskyplní, tak to tam nepište. Ale napište tam, ke komu jste láskyplní opravdu byli. Tak, jakmile toto budete mít vyplněné, opravdu popravdě, kolem té vaší fotografie, tak jak jsem vám teď řekla, tak můžete přistoupit k tomu, protože vaše nástěnka už v tuto chvíli bude mít obrovský energetický potenciál vytvářet to, co opravdu chcete. Do dalšího kruhu si dáte vztahy, práci a zdraví. Tyto tři věci. A pak vytvoříte další velký kruh a tam si dáte rodina, cestování, hojnost, specifika koníčky, to znamená, jaké přání si chcete splnit na poli nějakého koníčku, specifika sport, pokud máte nějaký sport, ve kterém máte nějaký cíl nebo záměr, tak taky, a něco vašeho, protože každý z nás má nějaké tajné přání, nějaké niterné přání a může to být úplná blbost a může to být něco naopak obrovského, a má to pro nás význam a je to nezařaditelný, takže to si sem napište. Pokud nic takového nemáte, tak to tam nebude, jo? Vůbec nic se nestane. Každopádně, ve chvíli, kdy vytvoříte ten střed, kde bude ta vaše fotografie, toto kolo, podle návodu, o kterém jsem mluvila, tak tady do těch ostatních políček můžete opravdu malovat, lepit a vkládat to, co chcete. To znamená, začnete tam vypisovat ty vaše teze z toho seznamu, který máte připravený už na začátku. Vděčení, tím jste prošli, vděčnost, ocenění, radost, jsem šťastná a tak dále. A pokud máte v těchto všech políčkách vepsané ty tvrzení, tím stylem, jak jsem o něm mluvila, to znamená každé to vaše tvrzení, to vaše přání, ten váš záměr je rozdělené do těch tří částí, tak máte hotovou kostru nástěnky vizí. A na té kostře stojí to, jestli vám ta nástěnka fungovat bude nebo ne. To znamená, jakmile budete mít hotovou tu kostru té nástěnky vizí, tak teprve potom si vezměte ty časopisy, ty fotografie, ty pastelky a ke všemu, co tam máte nyní vepsáno, tak, že tomu vaše podvědomí a váš mozek věří. A ke všemu, co tam máte s tou pečlivostí, s tou energetickou, provázanou pečlivostí uspůsobené, můžete nyní malovat, můžete nyní opravdu něco nalepit, můžete nyní něco vystřihnout a zkrátka to ještě vizuálně podpořit. Protože jak jsem na začátku mluvila o tom, že ta koláž, to znamená takové jenom ty vystřižené domy, auta, pseudovztahy a tak dále, že to nestačí, tak ono to nestačí. Ale pokud máte správně hotovou kostru vaší nástěnky vizí, tak ta vizuální složka
velmi podpoří to, že si to budete neustále připomínat, že to budete mít všecko propojené a že vám to vytvoří takové slunce, díky němuž se v roce 2022 nebo v jakémkoliv jiném, pokud toto video neposloucháte teď, ale posloucháte ho jindy, stanou. To znamená, že se ty věci zrealizují. To znamená, jakmile vy je tady vytvoříte a vytvoříte je v té energii, která zkrátka je propojená s tím zdrojem a která funguje, tak ve chvíli, kdy vy je takto vytvoříte a takto jim uvěříte, tak jste udělali maximum. A nyní do té vaší hmotné materie začnou proudit. A tady je důležité, abyste viděli, že tam proudí, abyste je uvítali, abyste si všímali každé situace, každého člověka, každé jedné věci, která vás může navést na tu cestu, na jejímž konci čeká to, co si přejete. No, ještě na závěr vysílání bych chtěla zdůraznit dvě věci. Ta první je, že velmi důležité je, abyste si, když si děláte ta přání na ty tři věci, na ty tři etapy, abyste si dokázali tu konečnou část, to znamená například jí sen na vysněné váze, představit pocitově. Musíte si ji umět představit pocitově, protože pokud vy ji neprocítíte v tu chvíli pocitově, jo, není to jenom o tom to tam napsat. Je to o tom, že vy si na chvíli zavřete oči, sklidníte se a představíte si ten pocit, jako když už to máte. Musíte ho prožít. A pak tu emoci, ten pocit, ten energetický náboj, tímto vkládáte do té nástěnky vizí. A pokud to uděláte s každým tím přáním, tak ta vaše nástěnka vizí bude plná prospěšné energie. A poslední věc je ještě, až budete mít tu nástěnku vizí hotovou, vyfoťte si. Vyfoťte si a dejte si třeba na tapetu vašeho mobilu. Nebo si vyfoťte a dejte si tu fotku tam, kde chodíte každý den i několikrát. Například, já doporučuji šuplík se spodním prádlem, šuplík, kde máte ponožky, šuplík v kanceláři, který každý den otevřete a tak dále. Dejte si fotografii vaší nástěnky vizí, alespoň na 5 takových míst, aby kdykoliv jste na to místo přišli, aby váš zrak spočinul na této energeticky výživné bombě a aby si znova vaše podvědomí probudilo v sobě znova, aby znova vytáhlo tu vzpomínku na ten energetický náboj, když jste tu nástěnku vytvářeli. Protože to je to, co mění světy, ta energie. Ne to, že něco někam lepíte, ale ten proces. Takže já vám držím palce, aby se vám to povedlo. Budu moc ráda, když mi vaše nástěnky vizí pošlete na e-mail, abych se podívala, kolik jste tomu věnovali úsilí. Přemýšlím o tom, že možná udělám nějakou soutěž, abyste měli, nechtěla bych říct motivaci, ale spíš takovou inspiraci k tomu, do toho vložit opravdu maximum. Protože to maximum proto nevkládáte, abych já měla radost, nebo abyste vyhráli v nějaké soutěži, ale proto, aby vám to fungovalo. Takže vyhraďte si na nástěnku vizí jeden víkend. Pokud nemáte děti a jste sami, máte teď obrovské plus. Pokud máte děti, pokud máte pejska, partnera, pokud máte závazky, tak si na to vyhrajte třeba 3 večery, kdy se zavřete vždycky na 2 hodiny někam do pracovny a opravdu projděte všechny ty kroky tak, jak mají být za sebou. To znamená, nesnižujte důležitost té emoce, která musí příštit z té fotografie, k vypracování seznamu přání, k následnému přepracování seznamu přání, abyste tam měli vždycky ty 3 teze, k následnému rozmístění těchto afirmačních vět, afirmačních přání do těch jednotlivých políček a hlavně nezapomeňte, prosím vás, vyplnit nejužší kolo u vaší nástěnky vizí
To je velmi, velmi podstatná a energeticky důležitá část. Takže já pevně věřím, že moje vysílání způsobí to, že se nejen rozhodnete nástěnku vizí vytvořit, ale že se rozhodnete, že ji vytvoříte opravdu s plným nasazením a prožitím toho, co na ní bude. A pak vám bude fungovat. A já se budu těšit, že mi do komentářů pod toto vysílání napíšete třeba i za 2 měsíce, za 3, za 4, jak se vám ty jednotlivosti začínají plnit. Protože proto tady dneska sedím, proto tady jsem a proto věřím, že jste tady i vy. Jsem moc ráda, že máte rádi projekt Detoxikuj život, že chodíte na živá vysílání. Věřím, že v roce 2022 budete překvapeni obsahem, který jsem se rozhodla pro vás vytvořit. A už příští týden vám pošlu v mailu novinky, které se budou dít v projektu Detoxikuj život. Pokud můj mail ještě neodebíráte, pokud vám můj video newsletter ještě nechodí, máte možnost si najet na můj web detoxikujživot.cz a tam na vás vyskočí okénko, jestli chcete dostávat láskyplné informace každý týden. Pokud tam svůj mail zadáte, tak vám chodit budou. Takže ať už se uvidíme kdekoliv, ať už se uvidíme na přednášce, na živém vysílání, na workshopu, anebo se potkáme na ulici, tak vězte, že já jsem tady s vámi a jsem tady pro vás. Mějte se krásně.